Dámy a pánové, vítejte zpátky u Majstrštyku jménem Wolfenstein 2 The New Colossus. Máme tady třetí epizodu, opravdu díky za vaši luxusní podporu těch předchozích. No a jdeme dále. Takže měli jsme se stavit za setem, protože Blasko je na tom bohužel sakra špatně a budeme muset přijít na nějaký řešení, jinak do pár týdnů umře. This is the body of a squirrel monkey and the head of my beloved Siamese kid, Shoshana. Look at Shoshana's not gonna do anything to you. He's a good man. You see, I found Shoshana hunting for rats in the reactor room when we captured the U-boat. A few months later, she was dying of bowel cancer when I stumbled upon this practically brain-dead monkey chewing on a blasting cap. And please do me a favor, Mr. Blaskovich, lower your axe. You're making me nervous. This is not only my favorite animal. This is most probably my most significant scientific achievement. Yes, you are significant. You're hungry? Here's a fish cake. You see, in order to do a cross-species head transplant, you need to A, bridge the spinal column, she's okay. B, harmonize otherwise totally recalcitrant biological system, respiratory and circulatory. Okay, I get it. Spare me the science mumbo-jumbo. What am I doing? I'm like an old cockcake. You had such a long day, and I'm sorry. Let's see. You want something for to sleep, Ingle? No. No, I just need to keep busy. Distractions, huh? No, I understand. We all grieve in different ways, but I have a perfect distraction for you, Ingle. Look, a few days ago, Anya asked me to make a shooting range for the fighters on board. It's almost finished, but I was experimenting with an old German drone for target practice when suddenly this fakakta machine went Adolf Hitler on me, started running Michigan in there. So I had to lock it inside. Do you mind going in there and destroying the drone? And feel free to try my shooting range. Tell me how you like it. No, just come back. Give me your thoughts when you're done. Okay, Ingle? Okay, I'll have a look. I appreciate it. Thank you. No dobře, tak si jdeme zastřílet. Set tady vytvořil střelnicu. Ačka, u tý jsme už byli, kurva drát, jo? Ono to bylo, ta střelnice, já to vždycky zapomenu. Střelnice a... Kurva, moment. Neříkej mi, že to tady není někde označený. Já vždycky zapomínám, kde ty věci jsou, teda já si pamatuju většinu. Tamhle jsou ty skřínky, ale... Některé věci si nepamatuju, jako třeba střelnici. Ne, klub Kreisau, kde kurňa je střelnice? No, každopádně, tak jako tak. Set to tady jsou, tady postavil střelnici, takže si ji můžeme vyzkoušet, jak se nám bude líbit. A důležitá věc je... Ne, tady věci Fergus. Ne, sakra, já fakt nevím, kde je. To je trapný. Každopádně důležitá věc je, že tam nějaký prostě tam šteloval drona, když ten dron najednou šel... No, úplně jak Hitler, jak říkal, Adolf Hitler on me. Takže tam jako teďko lítá dron, který je potřeba rozstřílet. Ne, vážně, já fakt nevím, kde je ta střelnice. Počkat. Tadyhle to je? Tadyhle má být střelnice? Oh, no jasně, já jsem takovej idiot. Dálej, seš skurvy synu. Pojď sem. Ne, nikdo na lodi se nemusí bát, jenom tady naháním skurvenýho drona. Julo, jdu a kde seš? Jo, tak ty mě ještě bejtíš, jo, tady po té střelnici. Pojď sem, kurva. Zasraná sračka německá. Seth's gotta be more careful with his experiments. Tak, to by bylo. Heleme se. Německý ovčák. Těch tady bude dost, ne, že ne? Vypadá trošku jak Dogmeat z Fallout 4. Tak, když už tady jsme, bychom si možná mohli proběhnout tu střelnici, ale... Ne, ale to můžeme dělat v Call of Duty během výcviku s kapitánem Pricem, aby jsme to zandali na ten nejlepší čas. Sereme na to, já chci další misi. Trošku víc šťavnatýho příběhu, ha? Takže nepotřebujeme to projít. Nebudeme tady to. Jo, lejlec máme zbraně. Pistolka, útočná puška, samopal, sekera. Semhle ještě přijde kam v pistole z Old Blood, taková ta, co střílí, no, ty granáty, dokonce i raketky. Lejlec bude trojhlavňová brokovnice, absolutní kráska. No tako,
Tohle to by bylo takže zpátky za Setem a myslím, že by nám to mělo připravit další misi. A Sigrun, co pak to tu máme? A vinylový album D. Kaffer. Totálně špatná výslovnost, každopádně jsem rád, že tady docení vinyl, ok? well done, Ingle. You fresh apple, you. Blaskovich, your lady Anya, she was here looking for you. Oh, yes. Anya found Caroline's notes about the American resistance cell in New York City. Look for her in Caroline's room. Jasný, takže Anya našla zápisky o odboji v Americe, v New Yorku konkrétně. Yeah. Kdybychom se s ním měli spojit a dokončit ten plán, který Caroline chtěla začít, a sice. Je to sice komplikovaný cíl, ale je to velký cíl, ale osvobodit Ameriku od nácku. Jak podívejte se na to, jak tady Šošana, je to opička se siamskou kočkou, s hlavou siamský kočky a spinká tady ve starý televizi, pelíšek. Tak, roztomilý stvoření, opravdu. Někomu se líbí, někomu se opravdu líbí, jako třeba mě, někdo říká, že to jako je zahnus, já říkám, to je Šošana, ok? Jak z hanebných panchartů. Tak, tady máme miláčka. William. I can still smell her in here. I found Caroline's notes on the American resistance cell in New York City. I know their exact location. Can you look for Fergus for me? He's been back on his feet again after the surgery. And I asked him to bring me some nitroglycerin from the ammo depot, but he hasn't returned. Go to the ammo depot next to the shooting range and find him. Jo, takže ještě Fergus se potřebujeme najít. Ono tady to je, dojdi sem, najdi tady toho, protože chtějí, abyste se seznámili trošku s tou lodí. Fergus měl dojít pro nějaký nitroglycerin. You alright, Fergus? How's your arm? Please. Please help me. What happened to your face? I think she's trying to kill me, Blasco. Oswald. Have you ever drifted off peacefully to sleep, only to be brutally awoken by your own prosthetic arm savagely gulling you in the eye? Had to turn her off. Is that normal? What's that say? Something about there being a learning curve and whatnot. How I needed to learn how to trust it. I don't know. I'll tell you, I don't think I'll be using it to take a piss anytime soon. Maybe it's like training a game dog. You show weakness in your pals. What you gotta do is show that thing who's in charge. Right, right. Well, you just stand there and be ready to step in case it looks like I'm about to die. All right. There we go. There's a good girl. Here's a good girl. Stop it! For the love of... All right, everything's fine. Calm down. There's a good girl. There's a good girl. You, high and tight there, Commander? Oh. Yeah. Everything's under control. Right this way. Okay. Helm in five. I have reviewed Caroline's notes. The New York City Resistance Group is concealed at the top of the State Building. Said I assume the high altitude means the radiation is at tolerable levels? Definitely. Right. However, we can't simply fly in there in our Nazi helicopters because we're gonna be shot down. Can't we re-establish contact then and let them know our helicopters are friendly? I've looked, but I couldn't find any means of contacting them in Caroline's notes. Bloody hell. Well, we'll need to approach from ground level then. Introduce ourselves properly, face to face. Ground level. The whole city is saturated by fallout from the Nazi atom bomb. Lethal levels of radiation if we go there without protective wear. Yeah, well, this one... Look, this armor will shield from all radioactivity. You do it then, Blasco. Have you grown too weak and useless now? Always wanted to see the Big Apple. Lovely. Come back in.
Drop him off now, eh? No problem, Wing Commander. Can I be of use? What do we know, Lars? Tanya? 5 degrees port, unsand continues, straight forward. Got you, Blondie. Hey, big friend. You better watch out for the crocodiles. Crocodiles? He's not New York Underground crawling with crocodiles. No, I'm from Texas. Jesus Christ. To mě poser, kurva, ty scény, ten soundtrack do toho hlášky. Jak já to miluju, každá ta postava tady má nějakou tu svoji osobnost. Women, children. Not screaming no more. But I can still hear you. Tak jo, jsi na další misi. Třetí příběhovou, jestli se nepletu. OK, bombate, jenom tam zacouvej, OK, spolu se Sigrun, jasně, proč ne? Takže jsme v New Yorku, problém je, že tady, jestli jste poslouchali dobře v New Orderu a i tady, tak vlastně náckové, vlastně Amerika se po 46. vzdala náckům, protože prohrála druhou světovou válku a oni schodili atomovku na Ameriku a ta tady právě zasáhla přímo New York, takže jo, tady to vypadá jak Fallout 5, akorát teda, no Fallout 4 se 100x lepší grafikou. Čili je tady radiace, nicméně my vzhledem k tomu, že máme ten náš oblek, tak bychom měli být v pohodě. Takže jsme tady jako jediný vyslaný. Tady jste nabíjení na ten diesel kraftwerk, tady na laser kraftwerk. Takže můžeme jít dál. Tak se mi to líbí, Blasko. Kurva, no. Dobrý, všechno v pohodě. Krásně prostřílený. Trošku životu, teda ono to je jenom na ten overcharge, páč stejně můžu mít maximálně těch pade, pak toto, jak to klesá. Oj, tady už by měly být upgradey potom. Bude šťavnatý. Yeah, Blasco. Find your way through the bombed out city and reach the state building. Faster the better. Fergus out. To je nádhera tohleto. Teda je to samozřejmě hrozný, když si vezmete v potaz, že tohle má být New York. Kurva vybombenej, absolutně v troskách. Post a po ruiny. Ale vypadá to nádherně, ne? Že ne? Ty barvy tady zase, něco úplně jinčího. Tak jo. Krásný New York, my se musíme dostat k jedný z těch velkých budov, která ještě bude aspoň z nějaký části stát. Ale jako jeden by si myslel samozřejmě, že vzhledem k tomu, že tady jsou smrtící úrovně radiace, takže tady nebudou žádný náckové, no jenže... Samozřejmě, že tady kurva jsou, už máme nahoře signál. To by byla nuda, že jo, kdyby tady nebylo co zabíjet. Tak, já bych hlavně nechtěl přeskočit ty upgrade kity, takže bych měl... Wow. Takže bych měl zkoumat to prostředí. Zkusit jich najít co nejvíc. Uvidíme, no. Počkat, tudy má nepojeme, vezmeme to vrchem. To je lepší, tady dole už jsou skurvisini. Ve žlutých pláštěnkách, tady jedou Breaking Bad 2. Je čas vařit, Jesse. Já nemám ještě tlumič na pistoli, protože nemám ještě ani jeden jediný upgrade kit, což mě docela sere, ale... Co se dá dělat? Ještě pořád máme sekerky, sice tu jejich využití je trošičku limitovaný, ale nácku my furt můžeme házet do řitě, takže já říkám, že to funguje pořád docela dobře. Kurva. Yes! OK, dobře. Budeme mít poplach. Ale postarali jsme se o většinu. Co je to tady? Já oni chodí spodem z kurvy sedí. Wow. Pláštěnkáři zasraný na těch pláštěnkách, na těch ochranech mají svastiku, že jo? Samozřejmě, že tam musí být. Tak jeden buzny. Myslím, že ten jeden byl tady venku, jsem ho viděl, jak tam zají šel, jeden ten komandant. Kde je kurva? Mě zdrhnul? Ne, nám Leo máme. Tak. Čisto? Vypadá to, že jo. Jinak docela dobrý je občas, jako já jsem si na to potřeboval zvyknout docela dlouhou dobu, ale dále jestli kombinace těch zbraní jsou někdy pěkně šťavnatý, protože když si pak třeba vezmete útočnou pušku, kosíte to z dálky a ještě jako bonus si k tomu vezmete tady laser kraftwerk, některé ty kombinace můžou být opravdu krásné. Tak, ale samozřejmě nic vám nebrání. V tom si vzít klasický dual wield ve stylu New Orderu,
že vlastně používáte vždycky jenom dvě ty stejné zbraně v dual wieldu. Ale namixovat to občas není vůbec špatný. Jo, já jsem zapomněl sebrat tu. Zapomněl jsem sebrat Enigmu. Tak, náckové tam ještě furt jsou, páče, slyším, jak tam křičejí. Ale já hledám ty upgrade kity do piče, kde on byl? Jeden musí být někde tady v téhle budově, někde nahoře možná, ha? Oni nejsou jako... Nejsou tak dobře vidět, ale tady není nic tak dobře vidět. Ta hra má jako fakt luxusní hru stínů a světel. Problém je, že občas je těch stínů trošičku moc. Tak, počkat. Tady to někde musí být, no tak, no tak. Ne, to je zbroj. Neříkej mi, že si to pletu. O! To je ono. Upgrade kit, výborně. Takhle teda vypadá, nevím, jak bych to popsal, takovou malou skřínku. Nicméně, tady v tomhletom nádherným menu, někdo je nasranej na tohle menu, že je to tak strašně primitivní, mně se to líbí. Mně se to neuvěřitelně líbí, tohle menu. Že jakoby to vypadá jak ze starého armádního tutoriálu. Tadyhle máme teda ty perky a všechno, ale tohle to je to, co nás zajímá. Takže na pistoli si můžeme dát magnum. Čili zvýšený recoil je hlasitější, ale větší poškození. Rozšířený zásobník, pěkný, anebo tlumič, ideální na to, abyste se proplížili, sestřelili vlastně ty zasraný parchanty s headsetama, aby nezavolali další armády fricků. To bych si asi teďko měl vzít, takže to beru. Ale podíváme se, co tady máme ještě dál. Sturmgewehr. Máme tady ten scope, o kterém jsem mluvil, kdy vlastně si to můžete přepínat na levý i na pravý zbrani. Co vy můžete udělat je vzít si dvě útočné pušky a jedna bude střílet po jednom náboji a ta druhá bude střílet full auto. Oh yeah. Armor piercing, čili bude vlastně štípat tu nepřátelskou munici. To se pak vyplatí vzít ty dvě útočné pušky a opět rozmrdat ty opancerovaný velký fricky. Krásně to funguje, neudělají vůbec nic s tím svým laserem. A jungle magazine, to jsou vlastně dva spojený dohromady, že jo? Čili máte 60 nábojů v zásobníku, ale máte vlastně dva jakoby, takže vy vystřílíte 30 a pak tam je kratičký přebití a jedete dalších 30. Takže nádhera. U samopalu nail gun. 9-palcový hřebíky přímo do náckovský hlavy. Nádhera. Každopádně problém je, že oni cestují mnohem pomalej, čili vy střílíte a jako ne vždycky to dolítne do toho cíle tak rychle, jak byste chtěli, takže tak. Ale dávají větší poškození a jinak ty samopaly oproti pušce jsou prostě slabý, co se týče toho poškození. Takže ten nail gun, když se s ním naučíte hrát, tak je to nutnost. Drum magazine, pořádný zásobník, má zdvojnásobí to kapacitu, takže jeden samopal 90 nábojů. A samozřejmě tlumič, ale jako od toho máte pistoli, no. Laser crafter může mít scope, jasný. Upgrade baterie, takže má dvojnásobnou kapacitu. A supercharge, že ho hezky podržíte a on vystřelí nějakou extra velký prostě to výstřel, který rozmrdají ty plechový parchanty. Krása. A u granátů fragmentation, diesel granát a elektromagnetický, takže tohle je oheň. Tohle je klasický výbušnina, čímže to trhá šrapnel samozřejmě, všechno, maso, kosti. A tohle je elektronika, takže to vyřadí všechno mechanický. A tady jsou pak ty těžké zbraně, jako je lasergewehr, ale ty upgradeovat nejdou. Takže tohle k tomu, to bylo představení zbraní a opět se na ten tlumič vypadá tak luxusně. Ono všechno tady vypadá líp než v New Orderu. Teda některé designové věci tady samozřejmě vypadaly třeba dřív líp, ale jinak jsem s tímhle spokojený, opravdu hodně. Tak, momentíček. Jo, na tu hru mám strašně potichu. Si tady jenom musím krapet naštelovat. Tady byl dron dole. A heleme se, už jsme zase na signálu. To jsem rád, protože já tady, jako když už jsem takhle rozjetej, tak bych nechtěl zpomalovat. Dala se další hvězdná kartička. Sebastian Hoff. Už mě odhalili. To bylo rychlý. Proč kurva do toho střílím pistolí? Dobrý, dron je odjebaný, ale věděj o mně. Než tohle zase bude zábava, sakra. Tak jdeme dolů, sežereme konzervy. Možná bych mohl z začátku použijem lasercrafter, dokud ho ještě máme. Oh yeah, byla to trefa? Jsi kurva pryč, jo. Nádhera. Ten už je tuhej. Co jste to tady měli, frickové? To je cesta dál rovnou? Ne, tady můžu flanknout tady v policejní stanici. Krása absolutní.
A hele, další zasraný dron. Možná bych ho mohl trefit. Kurňo, tady má někdo mušku. To jako ty vole, to mi pohladilo ego teďko tohle, že jsem to trefil. A vypadá to, že ten oficír je teda zasraně daleko. Nevadí, nevadí, my se tam dostaneme. My se tam dostaneme, miláčku. Tak. Potřebuju posily, ale brzo už žádný nebudou. Počkat, cože, posílají další posily? Kurva! Jsem doufal, že jako dřív nebo pozdějiš, už jim to dojde. Já si nepamatuju, kde jsou ty zasraný upgrade kity, ale jako fakt bych je chtěl najít, protože vám samozřejmě chci ukázat co největší množství těch upgradeů, protože některý jsou fakt vypečený. Ale to by vyžadovalo, abych to tady řádně prozkoumával, což nám bude trochu zpomalovat tu akci, ale... Oni většinou jsou daný tak, že najdete. Jako velkou část z nich. Já myslím, že ty zajímavé věci určitě budeme mít. Tak. No dobře chlapci, já jdu najít toho komandanta. Mě tady neserete furt. Co to kurva? Jo, dobrý. Náboje útočné pušky, to je moje. Těch hlavně musí být hodně. Samopál, ten už nějak oželím. Co je to tady u auta? Že by. OK, nic. Ale můžeme ho prolíst, kdyby jako. Nemůžeme ho prolíst, ale no tak. Však je tak pěkně otevřený, přesně proto. Oj. Co je? Ano jo, jasně. Počkej, moment. Já ti normálně tady odjebu hlavičku. Pojď. Jo, přesně tak, jednu do palice s tlumičem a jsi dole. Čili když jdete potom stealth, tak to je... To je taková krása. Oj, metro tu máme. Tadyhle z ty části vypadá, jak kdybyste hráli Metro 2035, nebo to nový, co bude vycházet příští rok, na který se hodně těším. Metro Exodus. Teda, doufám, že se jmenuje Exodus. Já si nejsem jistý, neplácnu nějakou píčovinu. Počkej, tady dole to pokračuje. Takže ještě by bylo dobrý, kdybychom tady vyřídili ten vršek. Co je, kurva, aha. Už to vidím, už vidím, co tady je. Momentíček. Když si tu trošku pokempíme, frickové už přilezou za náma. To je přesně to, co chci. Ty vole, hej. Dobrý, je dole. A včetně pana komandanta. Enigma je moje. Tak, nemáte tady někde? Cítil jsem tu nějaký upgrade kit, chlapci? Ha? Já myslím, že tu asi není. Ale omrkneme to. Tyhle ty jejich transportéry obrovský. Ty jako teda, to je něco. Co to kurva? Jej! Long walk to the state building. Okay. Caroline, will you help light the way? Aha, my už jsme, jo, tady bychom to normálně přelezli, ale já jsem sem skočil rovnou. A je. Panzerhundi. Teda tohle nejsou panzerhundi, panzerhundi jsou ty obrovský čoklové. Tohle to jsou úplně normální německý ovčáci, který dostali zase upgradey, bojovou kombinésku a všechno. Červený oči. Jo, bohužel, musím tady zabít psy. Ale nemusíte se bát, tyhle ty čoklové. To jsou takový hnusný parchanti, že vám to ani nemůže být líto, že je tady odstřelím. To opravdu, tyhle zmrdí vás dokážou jumpscarenout nádherně. To si tak kosíte nácky jednoho po druhým, když tu náhle najednou slyšíte, jak vám něco drásá nohu, schodí vás to celý na zem a prokousne vám to tepnu. Tak to jsou tyhle ty čoklové. Okej. Okay. No, to rozhodně nebude průchozí. Ale aspoň tady prohlídneme ty další vagóny. Co kdyby náhodou? To kurva, joha. To jsou zvuky té body, já už jsem si říkal, jestli náhodou po mně někdo nestřílí, ta voda je pěkně nahlas. Jo, tu jim, abychom přišli. Tak, to je ončo, náboje. Ok, takže tady by to mělo být projít, že? Hell je, yeah, Herr Blaskovic. Počka. Tadyhle ty ježiš, to ještě totiž v téhle části nevěděj. Neslyšeli ten bordel, co se tady děl. Pár metrů od nich. Počka, tady je diesel kraftwerk nabíjení, to by tady někde měl být i laser kraftwerk, ne? No nebo taky ne, vojebali mě.
To je diskriminace pro lidi, kteří si vybrali, aby jim přežil Fergus do Kundy. God damn. Should have listened to Bombate. Bombate měl pravdu. Bombate měl rozhodně pravdu. Ale za tuhle kartičku, no, za tuhle tu kartičku to stálo. No jo, no, on to říkal. Bombate říkal, že v New Yorku jsou krokodilus. Blasko na to, že je z Texasu, že to nemůže vědět. No, tak teď už to kurva ví. A jo, jasné, už to vidím. To je taková parádička, že jestli můžete střílet od boku a máte tu správnou přesnost. Někomu se to nelíbí, že to je pičovina. Mně se to líbí, protože to prostě umožňuje ten run and gun. Že to je potom rychlá akce a je to vlastně v duchu vlastně těch starých 90-kových akcí, kdy jste nemuseli mířit furt přes ty mířidla trapně a mohli jste od boku to všechno solit. Šlo o to jenom jak jste přesný vy sami s tou myší. Tak. Já jako tohle to je dlouhá cesta na to sídlo odboje. A kurva. No jasně. Do prdele, Lasercraftwerk je teďko vybitej. To je fakt paráda. Počkat. Já potřebuji tohle. A dvakrát, prosím. Ideální. Ale mohli bychom mu... Ne, nemůžeme vůbec nic. Dobrý. Je tady sám, jo? Ještě že tak. Já jsem totiž... Ono, vy se k ním můžete připlížit a odříznout jim tu nádrž. A pak do ní jenom střelit a oni krásně vybouchnou. Není to teda moc stealth, vzhledem k tomu, že ten výbuch uslyšejí všichni. Každej pricek po kruhu 50 metrů, ale... Máte zabitýho parchanta? Jo, tohle to určitě nějak půjde. Počka. To bych měl rozstřelit, ale... To bych to tady někde musel nabít, že jo? A jingle! Musíme pak hodit co nejdřív upgrade na to, abych měl dvojnásobný náboje v tom Lasercraftwerku, protože to je vážně miláček. Takže tady je tolik dobrých upgradeů, který chci. Tak málo upgrade kitů. A hledeme se, zrovna jeden je tady, paráda. Tak, co si dáme? Pistoli máme tlumič, to je nejdůležitější, teďko potřebuju tu rychlou akci. Čili já si dám ten Marksman Scope. Na útočnou pušku. Potom můžeme dát ty lepší... Jako ta útočná puška, to je moje hlavní zbraň, to je nejlepší v té hře. Čili tenhle ten nádherný scope za prvý a za druhý. Hezky po jedný ráně. Čili sice klikáte, jak kdybyste hráli zasraný Diablo, když na vás naběhnou, ale koukejte na ten zaměřovač od boku. Ten krásný kruhový zaměřovač, s ním se střílí naprosto nádherně. Jako opravdu nemůžu si ho vynachválit. Ta akce je potom krásná. Takže to máme. Ještě tomu hodíme potom. Okay, train's got power. Let's find the controls and see if it moves. Hodíme tomu potom ještě to a to, ať to prožere zbroj řádně a ještě rozšířený zásobník a potom můžeme vylepšit i ten Lasercraftwerk. Tady proprčíme jak Max Payne. No ale nebylo teda nic moc. Počkat. Ne, vlastně, já jsem to odsu... O, kurva, ty se tady vzali. Ok, tak jdeme to otestovat. O tomhle tom tady do ajzlu mluvím. Absolutní krása. Tak. Jo, ale to je zbraň, kterou jsme ještě neměli. To střílí takový ohnivý koule. A nevím, co to přesně sakra je, ale... Je to docela dobrý, problém je, že na ty vyšší obtížnosti, než vy vezmete tadyhle tu zbraň vždycky a než s ní zamíříte a než ona je připravená střílet, tak oni vás přepadnou a zblízka vám seberou jako fakt brutální životy. Čili to není úplně chytrý. Jsem odsunul ten vlak, takže tady by měla být cesta, že jo? Hell yeah! Survive the atomic bomb in the event of attack. No, já si myslím, že tady jako asi... Know your nearest shelter. Tohle to je fakt jak Fallout. Akorát teda... Ve Falloutu...
tam v tom nefigurovali úplně náckové, co by zbombardovali Ameriku. Aha, jo, a tohle to už je finish tady toho levelu. No tak to nám to krásně vyšlo. Čel jsem se prolítnul. Tamhle na vrchu to bude. William, do you read? If you are on Fifth Avenue, the state building should be near. Jo, vypadá to, že je pěkně blízko. Doslova na dosah. Takže tam budeme muset vylíst a na vrchu by za prvý už neměla být radiace a měl by tam být ten odboj. Takže snad se poštěstí. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že jste si ji užili. Děkuju moc za podporu téhle série. Pokusím se Wolfa projet co nejrychlejc, protože, jak říkám, jako pro mě tohle z toho hra roku je absolutně luxusní a chtěl bych, abyste si ji mohli užít v co největších dávkách. Vzhledem k tomu, že ale teda máme ještě hromady dalších sérií, tak nevím, jak moc to bude, do jaký míry to bude možný, ale vynasnažím se. Díky, dámy a páni. V popisku pod videem odkaz na herní obchod X-Zone, potom i obchod, kde můžete mrknout na trika a mikiny s mýma motivama a nechybí facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Děkuji moc, dámy a páni. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Děkuji za ty palce nahoru samozřejmě. No a u další části zase nazdar.